Před kamerou klubové televize obránce Motoru Jan Štencl. Honzo, dnes získáváte první bod v sérii. Co podle vás rozhodovalo? Myslím si, že naše větší bojovnost. Dneska jsme to chtěli víc, dneska jsme to chtěli sežrat, urvat za každou cenu, to se povedlo. Dali jsme góly, vzadu to perfektně zavřel Hrášek, takže parádní týmový výkon. Chtěli jsme urvat ten bod tady hlavně i pro naše fanoušky, kteří nás skvěle podporovali a vracíme sérii zpátky do Třince a domů se chceme ještě vrátit. Hned v úvodu utkání jste se ujali vedení, o které jste ale rázem přišli. Jak důležité bylo, že jste ten remízový výsledek 1-1 rovnou převrátili opět na vaši stranu? No, tak samozřejmě nám to pomohlo. Víme, jaké je to Střincem, když vede utkání, tak se hodně stáhne, je to těžké ho dobývat. Takhle musel hrát víc on a ten gol nám hodně pomohl, takže jsme byli rádi, že jsme vedli a že jsme to utkání dotáhli do vítězného konce. Za stavu 2-1 vás Třinec ve třetí třetině zatlačil. Jak důležitý byl faktor Dominik Hrachovi na dnes? Velice. Dneska Hrášek parádní utkání. Dneska to zavřel, sedlo mu to, takže patří mu velký dík. Věřím, že tu formu si přinese do dalšího utkání a že mu pomůžeme nějakými bloky, protože pořád si myslím, že těch bloků můžeme mít víc a chce to víc blokovat. Prostě tomu Hráškovi pomůžeme a musíme dál. Vy osobně jste se během zápasu několikrát dostal do potyčky s Daněm. Berete to pouze jako součástí playoff? Určitě. Tak za ty 4 zápasy, co proti sobě teďka máme nahráno, tak se najdou nějaké dvojičky, nějaké prostě potyčky tam probíhají a všechno to je díky tomu playoff, takže to k tomu patří a nabuzuje to jak tým, tak to fanoušky a prostě to k tomu patří. Děkuji, to je ode mě všechno. Honzo, děkuji za rozhovor, ať se daří. Díky moc.